To je on? Počkej, to jde nějak rychle, ne? Berem ho. Jo, to jde na mašině nebo na kole? Bobule, tady do 328, kolo na dálnici, jede jak dobytek, jeden pode 1, směr Praha, 185 km. To jde tak rychle. To jde za autem v vzduchovém bydlu, ne? Ty vole, už to je vypad, vole, to mám sundalo. Počkej, jde? Nevím. Jde. To je. No, ztratili moment, ztratili jsme ho. Počkej, Bacha, zastav! Bero tady, Bacha, chci vystěhovat, co dělám? Jak prdel, to pojďme přes svědidla, vole, na druhou stranu. Tak pojď jedem, počkej. Tam je on. Vidím ho? Je, kolik jde ty vole? 98. Jsme starálovaný. Zase máme, jde zpátky na Brno, drží se za dodávkou. Od 80 už vlastně na dálnici může, ne? A rozhodně ne na kole. Jako 102. Vole, hele, dodávka, brzdí, Bacha, tohle je zužený. Ano. Nemůže, to už musím úplně vyřízeno. Dělat šlapo. Já mám taky zastavení. Zastavte vozidlo! Slyšíte, zastavte vozidlo! Kurva, slez toho kola! Ale Bacha, on uhne, uhýbá. Počkej, tam jeď. Tam je odbočka. Tady, ber to doleva.